Takže čau, tady je Blady a vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme vlakový výjezd na Slavii, na pražskou Slavii, samozřejmě s českobudějovickým motorem. Jdeme na to, je teď zrovna 10.15, v 10.27 jede autobus na autobusový nádraží v Krumlově, pak z Krumlova autobusem dalším do Budějovic a pak konečně z Budweisu slavný vlakový výjezd na Slavii. Jdeme na to. Motor Budějce, my žijeme, olé! Motor Budějce! Motor Budějce, my žijeme, olé! Motor Budějce! Motor Budějce, my žijeme! Motor, věrně zůstane, motor, motor Budějce, motor, je nás tu hodně. Tak jsme první, no a co? No a co? Už se blížíme ke staňátku. Tak jsme první, no a co? No a co? No a co? Já chci kurva chcát! Zápasu, nevím, jestli je mě vidět, ale každopádně za 20 minut nám jede vlak a máme to pár kilásků, takže doufám, že to stihneme. Za dopravu do policie a odcházíme na vlak. Vlak jsme stihli už jenom do Budweisu, takže asi nestihnu, ale budu pak do Krumlova. Pojďte, paní. Ne, my chytáme vlnu, ona ještě nepřišla. To tak. Co by chtěla? Jo, to si říkala, můžu podrají na vědě, já chodí na kusu. Máš to tam? Tak sorry, ho. To jsem včul, tak to že nevím, jestli mě absolutně vidět, ale to je jedno. Každopádně, bus jsem nestihl. Ujel mi minutu, vždycky mají ty busy zpoždění, dneska samozřejmě neměl, jo, přesně na čas, přiběhl jsem tam minutu po odjezdu, už tam nebyl, takže sorry jako, musí pro mě táta, co se dá dělat.
Takže já se vám ještě asi pak ozvu. Tamhle to vypadá, že má večerka otevřenou. Ty vole, jestli má v půl 12 budící večerka otevřenou tamhle, tak je to fakt super. Na mě to chutí. Takže jsem, vole, úplně šíleně vyprahlej. Takže se vám ještě pak ozvu, zatím. Takže dámy a páni, tohle dopadlo úplně nejlíp. Ve večerce bylo otevřeno. Koupil jsem si krásně Mountain Dew Voltage. Ještě Pringlesky. Takže jako v pohodě. Táta tady bude za 20 minut. Takže takový noční chill po bujedicích. Doufám, že mě akorát nikdo nepřepadne. Jak to bude dost na píču. Jinak, aha, asi mě zase nevidíte. Já řeším, mě uvidíte. Teď jsem vidět dobře. Tady je totiž reflektor. Čo vole, nějaký gengy tady. Já jdu dál, tam jsou motoráci vepředu někde. Oni, no to zase nevidíte. Jako ono je tady světlo, jinak jak svině. Ale asi to fakt není vidět, teď jsem vidět dobře. No, takže... Měšťáci, ty vole. No, se nebojím. Ne, takže... Teď jdu k Budvar aréně. K domácímu stánku. A tam tady odjezd do toho, do Krumlova snad konečně, ty vole. Co nejdřív. Ale jinak toho mám dneska dost teda, byl to super vejlet. Jinak děkuju všem lidem, co jeli se mnou, co se mnou fanděli, pecka, fakt super. A snad se zase příště natočí nějaký další výjezd. Takže já se mu ještě odvu, zatím. Už mi valí odvoz. A jdem domů. Čau. Takže už jsem, doufám, že jsem zaostřený, takže už jsem konečně doma. Je půl jedný v noci, mám dost, jsem fakt jako dost dobitej. Takže pro dnešek všechno, takže se mějte hezky. Ne, dělám se srandu, nezapomněl jsem na to. Takže, jak jsem slíbil, tak do videa zdravím Marťu Saskovou a zdravím Kačku Škopkovou. Byl to super výjezd s vám. Takže to je asi všechno. Doufám, že jste spokojení. A uvidíme se zase u dalšího videa na zbladysblog.cz, třeba někdy u dalšího výjezdu, takže se mějte hezky a čau.